My jsme měli možnost nebo ty vlastně komunikovat s jedním investorem a máme nějakou zkušenost pozitivní. Tak bych se ti na ní zeptal, co ty jsi zažil vlastně s naším investorem? A přece jenom, ať zachováme nějakou anonymitu, Říkáme mu třeba pan Karel. A je to náš nový investor. A mě fascinuje ten jeho příběh. Není ojedinělý, protože víme, že podobných příběhů je v České republice tisíce. A, ale jenom pro. Krátké stručné představení člověk, který v roce 92 ve svých necelých 30 letech začal podnikat. a Podnikal úspěšně po dobu 30 let nevybudoval žádnou velkou miliardovou společnost. Ale představte si člověka, který na malém městě 30 let vede malou firmu, která postupně má nějakých 10-15 zaměstnanců. Je to výrobní firma. A velmi si zakládal celou dobu na kvalitě těch svých výrobků, proto odběratele neměl ani tak v České republice, ale spíše v zemích jako Rakousko, Německo, Švýcarsko, kde samozřejmě byla i dostatečně silná kupní síla na to, aby se zaplatili tu kvalitu, kterou on poskytoval. Ale ten jeho životní příběh je posunul se do současnosti poměrně častý. A myslím si, že v podobné situaci je velké množství českých podnikatelů, majitelů, firem, a Dostal se do stádia, kdy si uvědomil, že vlastně nemá komu tu firmu předat a že už si nedovede představit dlouhodobě přece jenom v tom každodenním stresu a vedení firmy žít, už je věkově okolo 60 roku, a také si chce ještě trošku toho, co dokázal vybudovat, užít. A poměrně rychle dospěl k rozhodnutí firmu prodat. Během roku se celý ten proces podařilo zrealizovat. Firmu prodal za vyšší desítky milionů korun. A přišel den D, kdy začal přemýšlet, co s těmi penězi vlastně má udělat, jak s nimi má naložit. Což se za chvilku tomu ještě budeme věnovat, ale když se vrátím ještě k panu Karlovi, tak mě na něm fascinuje jedna, jedna věc a jak rychle on se dokázal mentálně od té firmy odstřihnout. On v ní strávil posledních 30 let života a věnovalo obrovské množství času, energie, úsilí tomu, aby ta firma prošla všemi těmi složitými událostmi, které jsme za 30 let zažili a dostal se až do toho konce, firmu úspěšně prodal během jednoho roku a de facto během pár týdnů se dokázal mentálně od ní úplně odstřihnout, jako by tady nikdy nebyla. Ano, někde tam v myšlenkách pořád je, ale on už se plně soustředí na to, aby si teď užil tuhle fázi, v tuhle fázi života.